No a protože vlastně rumy samaj nemusí pít jenom lidi na koktejly a dobrou náladu, pojďme si popovídat trošku o tom, jak se ty rumy vyrábí. Jirko, ty jsi v Kambodži v té destilerce byl přímo? Přesně tak, Pavle. Byl jsem v Samay Distillery v Kambodži, což je v centru Phnom Penhu. Ta distilérka překvapí tím jednak, že všechno dělají ručně od začátku do konce, takže tam nenajdete skoro žádné stroje. Druhá věc je velikost té distilérky, protože i s barem, kde se dá jednou za čas ve čtvrtek jít na akci, která je pro veřejnost, tak včetně toho baru má distilérka 400 metrů čtverečních. To je zajímavý. A prosím tě, ještě se chci zeptat, to je zajímá, já to samozřejmě vím, ale ptám se kvůli tomu, abyste se to dozvěděli i vy. Komu patří ta distillery? Ta distilérka patří dvou sympatiákům z Venezuely, Antonio a Daniel, kteří založili v roce 2014 a divili se tomu, že v Kambodži je spousta cukrové třtiny a nikdo tam nedělá prémiový rum. Takže to vzniklo vlastně z jejich osobního nedostatku rumu v Kambodži, kde v tu dobu bydleli. Jasně. Takže jestli to chápu dobře, oni použijí vlastní cukrovou třtinu, to znamená, oni mají nějaký pole s cukrovou třtinou, nebo je skupují od nějakých farmářů? Kupují melasu z cukrové třtiny, se kterou pak jako ze základní surovinou pracují ve Samay Distillery, ale nevlastní přímo cukrové plantáže, takže distilérka je už zpracování hotové melasy z cukrovaru. Jasně, takže všechny rumy se vyrábí z melasy. Přesně tak. Jo. A potom vlastně to zpracování, používají kolony nebo to jsou kotle, jak vypadá to destilační zařízení? To hlavní destilační zařízení jsou dva měděné podstylové kotle Alembic, takže velice malé a tradiční zařízení, které je potřeba vždycky naplnit, předestilovat tu dávku, zase rozebrat a vyčistit. A je k tomu ještě jedna malá kolona, která teda není průtočná, ale je taky, musí se rozebrat, naplnit, předestilovat a pak zase vyčistit. Takže všechno je neskutečně pracný, ale na tom produktu je to úžasně vidět, kolik práce a snahy a úsilí tomu věnovali. Jasně. Vlastně všechny rumy, které máme vlastně tady za sebou, vlastně to celý aktuální portfolio, protože to se ještě bude měnit, ale na to si počkejte. Vlastně jsou stařený rumy a oni to taky staří vlastně v té Kambodži? Všechno je stařený v Kambodži, všechno je stařený v Samay Distillery, což je až neuvěřitelný. Ty sudy jsou tam úplně všude, takže v podstatě na sudech i pijete během té čtvrteční akce a na stole, na kterém se popíjí, tak druhý den se blenduje, etiketuje a je to něco naprosto neskutečného. A všechny tyhle rumy teda mají tropické zrání v Kambodži, v Phnom Penhu, v těch nejlepších podmínkách, jakých můžou být. Jasně. A to znamená, že ty pak jako k tobě do Čech, když to tady na Kampo.cz vydáváš, ti přijedou prostě už hotový láhve s etiketama se vším všude. Přesně tak. Etiketujeme v tuhle chvíli v distilérce v Kambodži, takže vozíme už okolkovaný láhve sem do Čech, takže stejně tak jak u kampotského pepře, díky kterému tenhle projekt vznikl, tak vozíme už hotový výrobek, takže tady už do něj nijak nezasahujeme, stejně tak jak u koře. Jasně. Pojďme se podívat, to znamená, že vlastně základem je tenhle ten Samay, jmenuje se to White vůbec? Já to říkám White? Jmenuje se White Rum. Může to být trošičku matoucí v tom, co se děje po otevření lahve, protože bílé rumy většinou nejsou stařené a tenhle rum je stařený v sudech, tak jako rum, který se používá pak na výrobu dalších rumů, jako je Gold a další, nebo pepřová speciálka Kampot Pepper Rum. Takže u bílého rumu, když ho otevřete, tak cítíte úplně nádhernou vůni toho sudu a exotický aroma, který u bílých rumů není úplně běžný. No, my ho tady vlastně máme navitej, takže je to krásně vidět, že je opravdu světlej, transparentní. Jak dlouho se tohleto staří? 2-3 roky je stažený v sudech a pak je stažený na aktivním uhlí vlastně a ta barva je zpátky transparentní díky filtraci na aktivním uhlí, ale tak, aby si pořád zachoval tu úžasnou vůni a aroma, který má potom lahve. Jasně. Potom vlastně tady máme Gold, který je podle mě i díky prostě tomu medu, který z něho intenzivně cítit, podle mě vhodný jako pro lidi, kteří mají rádi ty sladší, jemnější věci. Přesně tak, je decentně doslazený medem, takže nepoužívá se cukr
Záleží na zákazníkovi, ti, co nejsou takový rumoví znalci, tak jako ty, Pavle, tak většinou to doslazení je na ně jemný a velice příjemný. Samozřejmě, když se jedná o rumového fajnšmekra, tak jako ty, anebo tvoji přátelé, tak to doslazení medem je pro ně třeba někdy i výraznější, ale je pořád na velice nízké úrovni a je krásně cítit i v té vůni toho rumu, takže i pro pití ve sklence večer anebo v koktejlu je to velice příjemná záležitost. Jasně. Vy vlastně máte e-shop Kampo.cz a primárně, nebo začínali jste s tím, že jste začali vozit koření, zejména pepř, jako z Kambodži, což je vlastně to, díky čemu se ten e-shop vlastně jako jmenuje. Nenapadlo vás někdy, prostě jako se dělají různý spice roomy, kde se prostě třeba maceruje nějaký koření nebo něco takového, udělat něco s pepřem? Přesně tak, Pavle, vlastně celý projekt Kampo.cz začal v covidu, kde jsem objevil tenhle úžasný pepř a spoustu dalších produktů od farmy La Plantación, odkud to do dneška vozíme. A jeden z těch pepřů, což je flagship Kampotu, což je region v Kambodži na jihu země, tak je právě tenhle červený kampotský pepř, což nenajdete na moc místech na světě a díky té unikátnosti chuti a plnosti toho pepřového zrnka fruktózy, která tomu dává krásnou ovocitost, tak to přímo vybízí k tomu, aby z toho byl připravený i nějaký destilát. Což se povedlo v Samaj a díky vlastně spolupráci La Plantación ze Samaj, tak jsme na Samaj přišli. A ta lahev, kterou vlastně připravili v Samaj, tak se nazvali Kampot Pepper Rum, což je přímo pepřový rum. Je decentně doslazený medem, tak jako Gold, a je kořeněný pouze a jenom červeným kampotským pepřem v organické kvalitě, stejně tak jako med je v organické kvalitě. Takže úplně to nejlepší, co se dá koupit v případě spice rumů, který jsou většinou kořeněný vším možným, tak v tomhle případě tím nejlepším, co může být. Já jenom dodám, že díky tomu, že jsme v prostředí perského Barolokasa Havana, tak existují lidi, kteří si vyloženě dávali daiquiri na tomhletom pepřovým rumu a moc se na něm pochutnávali. Přesně tak, dokonce i Joshua Singh, což je guru nás milovníků rumu, tak si tady na tom daiquiri z pepře, připravenýho tady Lukášem, který ho pro nás vymyslel, velice pochutnal. Tak a teďka možná, tak jasně, pepř to bude už jako něco pro fajnšmekry, když prostě jsou lidi, kteří mají prostě sladký elixíry, jo, prostě něco opravdu hodně sladkého, intenzivního, vlastně i trošku jako hutného v tom skupenství. Máte něco takového? Přesně tak. Je spousta lidí, kteří mají rádi sladký rum, tak přesně pro tyhle zákazníky máme specialitu, což je PX Rum Liquor. Je to rum, který je připravený v sudu po Pedro Jiménez, kde polovina objemu toho likérového dezertního vína bylo ponecháno v sudu a bylo to doplněný destilátem ze Samaj. Rumem, který je podstylový, nejkvalitnější, jaký se dá vyrobit zase z malého kotlíku měděného. A ta sladkost toho rumu je tam čistě jenom od toho dezertního vína Pedro Jiménez. Takže švestky, rozinky, fíky, to všechno tam můžete cítit, je to příjemně sladký a jako dezertní rum třeba i pro pány doutníků vynikající záležitost. No a potom věc, kterou vlastně, pokud nás poslouchají opravdoví fajnšmekři, tak tady je vlastně jedna speciální lahev, která má tady napsaný Single Cask Strength, což znamená vlastně, že je to z jednoho sudu a v sudové síle. Co nám o ní můžeš říct? Tak. Tuhle lahev musím prozradit, že jsme dokonce spolu vybrali sud z několika vzorků s Pavlem a je to rum pro opravdový fajnšmekry a ty, kteří chtějí opravdu něco speciálního. Je to rum, který je plněný z Oloroso Sherry sudu, což je považováno za jeden z nejlepších sudů vůbec pro zrání rumu. Je zajímavý, že většinou jsou tam ty rumy jenom chvilku na ovonění, tenhle byl v tom sudu 3 roky kompletně a v žádném jiném sudu neležel a má 62,9% alkoholu, nebylo do něj žádným způsobem zasahováno, je pouze a jenom stočen do lahve. Jasně, tak to máme celé portfolio. To znamená, že všechny tyhle ty rumy
máte na skladě, můžou si lidi koupit u vás, Campo.cz? Přesně tak, kompletní sada těch rumů, kterou jsme vyjmenovali, tak je k dispozici na Campo.cz spolu s tím nejúžasnějším kořením z Kambodži, který najdete i v podobě červeného pepře v tom pepřově brodu. Paráda. No tak jo, v tom případě já ti moc děkuju za tu prezentaci a na zdraví a doufám, že bude chutnat i vám. Na zdraví.